Dámy a pánové, vítejte u třetího videa z naší Let's Play série ze hry Amnesia. No a my půjdeme opět do temnoty. Minule jsme tam měli patálie s těmi chemikáliemi, no a uvidíme, s čím teda budeme mít dnes, s ním skončíme. OK, o, jsme ve hře. Jsme opět v této strasti plné hře. Poznámky našem Danielovi, poznámky, blablabla, no nám je jedno a sedu. No počkajte, počkajte, tam máme ty poznámky lepší, které by nám teďka mohly být lepší. Chemické srajdy. No tak na ty jebu úkoly. Chemické přísady byly přestěhovány za bazař do vinného sklípku. Záznam to ukazuje na toto ze smíchání tři chemikálií mohou vytvořit mocnou kyselinu. No ale já vám sednu mocnou kyselinu. Ou, ou, světlo. To je nádherné, co tu máme ve šuplíkách? Hovno. A co máme ve spodním šuplíku? Ještě větší hovno. A nejpodnější šuplíku máme opravdu obrovské hovno. My pokračujeme dál. Máme tu zase plno těch skurvených knížek, které už mě tady v té hře prostě absolutně serou. Ale my tu máme poznámku. A my si jdeme přečíst. 16. května 1839. Neúnavné africké slunce jako by se bavilo tím, že naší expedici strpčuje život. V úmorném vedru se až do soumraku prakticky vůbec nedá kopat. Široko daleko kolem nás se táhnou jen pusté lány nekonečné pouště. Způsob, jakým profesor Herbert objevil tohle místo, mi zůstává zahalen tajemstvím. Připadáme si jako trosečníci v pouštním moři. Když jsem se ptal profesora na tu hrobku, vyprávěl mi legendu o Tin Hinan, matce nás všech. Je to vskutku. V pokročilejší fázi poslední noci se nám podařilo odkrýt průchod pod dunami, který vedl do pískem pokryté kamenné stavby. Profesor si byl jistý, že se jedná o hrobku, po které jsme pátrali, a tak ostatním nařídil, aby odkryli cestu. Musíme pracovat až do pozdních hodin chladné noci. Zítra do té prastaré stavby povedu skupinu lidí v naději, že se dostaneme do pohřební komory. Ať už přede mnou profesor tají cokoliv, ze našich vykopávek určitě vzejde něco zajímavého. Těším se, až přivezeme do Londýna a do Britského muzea nějaké výjimečné exponáty. No tak, nevím, jestli půjdeme v tomhle hradě na vykopávky. No, uvidíme, na co půjdeme. Tady máme židličku, jednu z něho do prdele někam. Jo. Tak tady jsme se dozvěděli něco o zajímavých vykopávkách, které jsou mě poměrně u prdele, a já jdu do další místnosti a to jdu dál proskoumat. Vezmu petrolejku a mrtka. Tak jako mě chcete říct, že zase jako toto, jo. No, konečně. Já si mi říká, že ta mrtka se prostě rozsvítí a ona se rozsvítila. O, máme tu další čtení. Tímto způsobem nabízím moji plnou pozornost a služby Alexandrovi, baronu z Branch Blamblam. Tato smlouva bude platná pro celé tři roky, pak se mi navrátí na svobodu. Jako dodatek Alexandre Baroka z blablabla doporučuji své služby na pruském královském dvoře a uvnitř svatých radů Černého Orla. Žádný z muže nedokáže přelomit pece. Blablabla. No, naší skurvená poznámka, která mi je poměrně užití. A v této místnosti jsou samé píčoviny, takže my půjdeme dál. I když se mi nechce v tomto temnotu jít, ale asi to jinak moc nepůjde. O, my tu máme tuhle další srajdu. A my si akorát můžeme tak jednou vozem, ještě bych zanedraž tady tenhle sráč. Ale ten já nebudu zbytečně tady zapalovat, protože tady je hodně a hodně a hodně světla. Čeká, to je ta místnost, které jsme teď byli, nebo to je zase něco trošku jiného? Už to mám totiž zmatek. Tak ta mrtka nejde otevřít, jo? No tak jde, já jsem si říkal ještě, aby nešla. Jo, to je ta místnost, v které jsme nejspíš byli teďka, takže to nám je k ničemu. Takže my musíme nějak postupovat dál. I když teda vůbec mě nenapadá, kudy bych měl postoupit. V této místnosti jsme byli nedávno, ano. V této jsme byli předtím. No tak uvidíme, co máme teďka tady, protože mě to sere. Fuj, tady to smrdí sračkou. Zdá se by to být moc průzné, nemůže to být s roztrhnuté rukama, ani žádným nástrojem. Fuj, to smrdí, tam to smrdí hodně, to smrdí, fuj.
Tak tady máme nějakou úplnou sračku, do které se radši ani nebudu pouštět. No. Hrůze strašně je to tu hodně. To jednoznačně. A my koukneme, co se nachází tady v těchto místnostech. Kvůli nějací červy, nebo co to je za sračky. O, oh, do petrole, ne, ta sračka. A ah, super. Co nám to hodit? Kurva, co se to děje? Do píči. Zase ta červená svině. Obraze, básek, to je modlím, pomož mi, kudy teď. Kudy teď z této strasti plné situace. O, oh, co to máme? Přesadlo jsme našli opět. Nevím, kudy teď. Oh, kniha. A truhla. A co máme v truhle? Aha, takže taky nezajímavý. No, tak tohle je, vole, fakt extrémně zajímavý. Protože tady člověk už neví, kudy z nudy. Já opět nahlídnu nahoru, protože chemikálie nám nějak chemikálie s námi nějak nespolupracují. Co to tady je, kurva? Všude je světlo? Všude je něco? Jenom tady není nic. To je, tady máme křesadlo, to si vezmu klidně. To mi vůbec, ale vůbec, ale vůbec nevadí. A my stoupíme opět sem. Opět to budou ty skurvené smrtské místnosti. Ve kterých už nebudeme poprvé. No, super. Tak jsme opět tady. Opět se tu nacházíme a nevíme, co teď dělal. No, tahle místnost ta je fakt obrovská. V té jsem ještě možná ani nebyl. Se mi tak zdá. Ani v této chodbě jsem nebyl. Píčo, tady toho je. Šuplík s hovnem. A ještě jeden šuplík s hovnem. A v tamto třetím šuplíku bude úplný hovno, takže na to vseru. Kurva, co jsem to rozbil. O, máme tu další list. 17. května 1839. Třesou se mi ruce. Snažím se potlačit nervozitu, abych mohl psát. Mám nutkání zapsat své strastiplné dojmy, protože se bojím, že když to neudělám hned, moje vzpomínky se vypaří jako kapky rosy. Dnes jsem vzal pár mužů a vydal se na průzkum té tajemné starobylé chodby, kterou jsme objevili. Mdlé světlo našich pochodní nám razilo cestu vpřed. Zatuchlý vzduch a hluboká temnota nás vtahovala čím dál hlouběji do podzemí. Všiml jsem si, jak se muži bojácně zastavují a váhají, zda jít dál. Nejdřív si něco pověrčivě šeptali svým podivným jazykem a pak se začali hlasitě přijít. Jejich vzrušené hlasy mě znervozňovaly. Sebral jsem odvahu a okřikl je, aby se sebrali a šli dál, jak jsem jim nařídil. Celá ta hrubě otesaná chodba mě mátla. Připadala mi mnohem starší než ze 4. století, jak jsme původně očekávali. Spletitá, svažující se stezka nakonec ústila do veliké komory. Stěny byly lemovány podivnými sochami, jaké jsem nikdy předtím neviděl. Navzdory prvotní fascinaci jsem cítil i něco povědomého. Něco, co mě mátlo. Ten pocit mě pronásleduje i teď, když píšu tyto řádky. Druhý konec komory uzavírala ohromná kamenná deska. Ať už chodba pokračovala kamkoliv, cesta byla uzavřená. Přikázal jsem svým mužům, aby desku nadzvedli. Prostrčil jsem se škvírou na druhou stranu, ale sotva jsem pod nohama ucítil zemi. Deska najednou sletěla dolů a odřízla mě od ostatních. Zůstal jsem sám ve tmě. Byl jsem v pasti. No, on byl v pasti a my jsme v perderi. To jsme na tom stejně. OK, pokročíme dál.
Tak se otevřete dveře, skurvený. Jo, to jsme zase tady. Tady jsme byli nedávno. Tady mě to nebaví, my půjdeme jinam. Já zkusím tuhle nádhernou chodbu projít. O, světlo. Toho se asi jenom tak rychle nedočkáme, dámy a pánové, se bojím. O kurva, tady je krev. Tady něco spadlo, tady se něco probořilo. To není dobrý. Tady lezou zase nějaký ty mrtky. Hnusný, škaredý. Kurva, tady toho je. Co se děje? Hrad je starý a některá jeho křídla chátrají. Až dorazí stín, nebude trvat dlouho a začnou se rozpadat. Stejně se jenom snažíme získat čas. Uděláme, co bude v našich silách. S nádvořími a klanbami toho moc nezmůžeme. Ale měli bychom zpevnit ty slabé zdi. Země se bude otřásat a hrozí, že se to na nás celé zřítí, hlavně dole. Tady, zde a tamhle. Ať se do toho služebnictvo co nejdříve pustí. No, služebnictvo, to se pustí teda do prdele. No, nicméně tady máme truhlu, já ji otevřu. Super, máme v ní další petrolej, co jsme potřebovali. Už nám to začíná zase celkem docházet, tak až tu ještě chvíli s tím světlem vydržíme, že ano. Tady někdo něco napsal, tady je nějaká mapa. Ale tu my nechceme teď, no, my potřebujeme pokračovat. Nýbrž se to na nás možná celé zřítí, jak tu bylo řečeno. Kurva, se selekl. Ty píčo. Tady něco spadlo. A kurva, už nás to tady zavalilo. Dáme a panové, teď ve mě hrklo, jak ve starém hajzlu. Jo, tak jo, to nerozbíj, jo, tak teď jsem se kurva nasral. Teď ve mě hrklo a já vezmu. Ne, já, kurva, tady musím vzít nějakou židlu. Když to nerozbíjí křivké ruce, tak to rozbije židla. Drž předně a můžeš s ním takto hodit tlačítkem pravé od myši. Tak jsem s tím hodil blbě, OK. Kurva, tak teď jsem se nasral, už to je jako, že nemůžu s žilou házem, jak chci říct, jo. No kurva, konečně jsem s tím hodil, mrdnul jsem s tím pořádně. O, co se to tu nachází? Máme tu zase nějaké sračky. Teď jsem něco přečetl a on se tady úplně kymácí. On tu odmlel. 17. května 1839. Snad celou věčnost jsem bušil do té masivní kamenné stěny, než mi došlo, že to nemá smysl. Byl jsem v pasti. Sesunul jsem se na zem a lapal po dechu. Snažil jsem se nepropadnout panice a něco vymyslet. A v té chvíli upoutalo mou pozornost takové mdlé modré mihotání. Sotva jsem se vlekl, jak jsem měl zesláblé tělo. Ale nakonec jsem se silou vůle přiměl doplazit až k tomu okouzlujícímu světýlku. To se snažím taky. Čekalo na mě. Přitahovalo mě nevysvětlitelným nutkáním. Pohled jsem v temné nicotě a robky. Jsem upřeně sledoval to tajemné světýlko. Když jsem se k němu dovlekl, sevřel jsem ho dychtivě v dlaních. Jeho mdlá záře mi klouzala mezi prsty. Teplo mé dlaní, jako by tu věc probudilo. Začala jasněji skřit a unášet mě pryč. Odemykat neznámé vzpomínky na točité věže, nekonečné pouště a nepředstavitelnou geometrii. Jako další si vzpomínám na pronikavý skřípavý zvuk zvedaného kamene. Na hlasy Arabů, kteří vzrušeně brbentili a odnášeli mě do bezpečí. Zatímco já zíral do daleka a pevně tiskl ve svých rukou rozbité kousky velmi zvláštní relikvie. Musíš si pospíšit.
když aktivuješ první, slyšíš? Jakmile se to zastaví, musíš začít od začátku. Není to už trochu přehnané? Opatrnosti není nikdy na zbyt, Daniel. No, teď bych asi měl tohle zjít, že jo? No. Tak ono se to nerozbije, jo? Ono se to kurva nerozbije. Bičo. Mrtka toto, fakt. Tohle skle se nám prostě nepodaří nějak rozbít, jak to vypadá. Ty vole, to je svině. Seru na ten list. Nevím, kam mám teď jít. Zdá se mi to tu, že toto je nějaké... A tak když toto, tak to půjde jinak. Kurva, ty dveře musím rozmlátit. To se musí přece nějak... Musíme se nějak dostat. Nevím, ale kudy jak. Nicméně, koukneme, dáme ječko, dáme úkoly. Oh, my jich tu máme. My tu máme teďka miliony úkolů rozdělaných, no a postupně se je příště zkusíme nějak dodělat. Nicméně to by bylo pro dnešní díl, další z Amnézie všechno, takže doufáme, že se dnešní díl z Amnézie líbil, pokud ano, zanechte like. A nebo pokud něco máte v odběr, se mě můžete určitě přidat do odběru, no a pokud máte nějakou otázku, tak nezapomeňte zmínit po toto video. Nicméně, abych s vámi rozloučil, uvidíme se u dalšího videa z Amnézie, mějte se pěkně a čau! To the world.